Přátelé, dovolte mi, abych vás pozval do Církve bez hranic na naší další sérii kázání. Během celého měsíce března budeme mluvit o dobrém Bohu. Bůh je dobrý a to je jednoduchá pravda, kterou ale mnohdy jako křesťané komplikujeme. Pokud chcete víc porozumět Bohu, chcete poznat lib Boha, přijďte na jednu z našich bohoslužeb. Máme je buď v 10 hodin dopoledne, anebo v 17 hodin odpoledne. Scházíme se na Kačerově a moc rád vás tam uvidím. Všechno najdete na našich webových stránkách www.jinacirkev.cz.